Západní okruh města Plzně byl slavnostně otevřen 22. února loňského roku. Původně se předpokládalo, že odvede z města tak 15 000 vozidel, včetně nákladních. Západní okruh plní skvěle svoji funkci, zaplať pánbu, že ho máme. Odvádí kolem 17 až 20 000 aut denně. Ta auta logicky zmizela v centru města, nejvíc patrné to je v sadech 35 a na Karlovarské třídě. Západní okruh je jednoznačně pozitivní záležitost pro celou Plzeň. Ten okruh oddělil střed města od dopravy a prakticky mají rychlou objízdnou trasu a sklidnilo to dopravu a stišila se doprava. To znamená, po tomhle západním okruhu si ulevilo strašně centrum, protože veškerá tahle doprava směřovala přes centrum. Pozitiva přetrvávají, ovšem objevily se tady i mouchy, které je potřeba vychytat. Především asi měla být rozšířena ta okružní křižovatka u Makra spolu s otevřením okruhu, to se bohužel nepodařilo, podařilo se ale tu ztrátu dohnat. Máme vyprojektováno, ještě v letošním roce začne přestavba téhle křižovatky, tak aby přenášela tu potřebnou kapacitu. Další slabé místo je připojení okruhu na zadní Skorňany. Tam ta křižovatka ve tvaru T se ukazuje jako nedostatečná, hlavně to levé odbočení je tam nebezpečné, kvůli tomu jsme snížili i rychlost na 70 v tomto úseku a připravujeme studii na napojení pomocí připojovacích pruhů. Jinak je okruh bezpečný a vyhovuje moderním požadavkům. Je tam minimálně dopravních nehod, to znamená ten okruh, co týče projektování, je velmi bezpečně projektován. Je tam rozhledová situace, je to přehledné a hlavně je to moderně postavené. To znamená, tenhle okruh je podle posledních požadavků a vyhovuje absolutně všemu. K estakádě se hodně lidí vyjadřovalo, že bude nebezpečná především v zimě. Je pravda, že se tam jedna nehoda stala, ale to byla věc řidičské chyby a prostě přestupku, tam určitě ta mostní konstrukce samotná nebyla na vině. Město ještě připravuje umístit na okruh meteohlásky a úsekové měření, aby tam řidiči dodržovali rychlost. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK.